pátek jsem vám slíbil, že se uvidíme už v neděli. A protože se víkend blíží ke svému závěru, přeji vám hezký nedělní večer. Vítejte u Sportky. Epidemie koronaviru v loňském roce ovlivnila většinu z nás. Někteří lidé ale budou na rok 2020 rádi vzpomínat, protože ve sportce vyhráli nemalé peníze. Nejvíce se dařilo sázejícím ve Středočeském kraji. 17 výher v hodnotě přes 220 milionů korun. Naopak nejméně milionových výher padlo v Pardubickém kraji. Co bylo v loni, nemusí platit letos. A tak statistiky si třeba Pardubický kraj může vylepšit už dnes. Super jackpot je zase zajímavější a vyšší než minule. 75 milionů 700 tisíc korun. Kdo z vás diváků si vsadil Sportku dnes 10. ledna, určitě udělal dobře, jak jste viděli, je o co hrát, máme vysoký super jackpot, ale je mi jasné, že každá výhra by potěšila. Tak se pojďme podívat na první vlosované číslo prvního tahu. 21. 33. 11. 37. 28. Další míček a číslo 49 a dodatkové číslo 38. Pojďme se podívat na čísla druhého tahu. Pokud vám nepadla čísla v předchozím tahu, doufám, že teď budete mnohem úspěšnější. Mnozí z vás si rádi čísla píšou, tak si napište první vylosované číslo druhého tahu. 27. 24. 39, 32, 49, nechybí ani 46 a dodatkové číslo je 12. Jak dopadne šance, dozvíme se právě teď. Tak jako každé losování, i to dnešní kontroluje notář. Tak se pojďme podívat na 6 vylosovaných čísel. Tady jsou 049 827. A je tu opět chvíle, na kterou se moc těším, protože vám můžu prozradit dnešní výhry. Začínáme prvním tahem. Dařilo se vám výhra přes 826 tisíc korun. Pěkná neděle. Pojďme se podívat na druhý tah. Tady je to o něco méně. Výhra přes 413 tisíc korun. A jaký super jackpot budeme hrát ve středu? Dámy a pánové, těšme se na 79 milionů 900 tisíc korun. Krásný večer.